Víš, co se děje v tvém těle, když budeš chodit běhat 30 minut každý den? Určitě se podívej na celé toto video, protože dnes ti na tuto otázku odpovím. Americké zdravotní centrum Klinika v Clevelandu zpracovala a zveřejnila studii, která podrobně vysvětluje, co se děje v těle, když budeš chodit běhat každý den 30 minut. Výsledky byly zveřejněny v Medical Daily s tím, že běhání pozitivně působí nejen na naše nohy, srdíčko nebo plíce, ale pravidelné běhání pomáhá udržovat správnou hladinu cukru v krvi, oddalovat řídnutí kostí, tedy zpomalovat osteoporózu, a jsou tady i další pozitiva, které teď postupně probereme. Mozek. Běh zvyšuje průtok krve a snižuje pravděpodobnost mrtvice. Zlepšuje paměť a schopnost myšlení. Zpomaluje a oddaluje stárnutí mozku. Pomáhá nás také chránit před Alzheimerovou nemocí. Jak bylo řečeno, běhání zlepšuje krevní oběh, což vede k čistší a zdravější pokožce. Navíc dochází k pocení, které pomáhá termoregulaci a čištění pokožky. Samotný pot obsahuje antimikrobiální peptid dermicidin, který pomáhá tělu bojovat proti bakteriím a infekcím. Svalstvo. Pravidelný běh zvyšuje přísun kyslíku do svalů, což umožňuje svalům pracovat více a v průběhu času je přizpůsobí zvýšené zátěži, takže budeš rychlejší a silnější. I jiné běžné aktivity pro tebe budou snazší. Slinivka. Slinivka je orgán, který pomáhá přeměňovat jídlo na energii a zároveň pomáhá při trávení. Pravidelný běh pomáhá zlepšit kontrolu hladiny cukru v krvi, snižuje stres v tomto životně důležitém orgánu a snižuje riziko cukrovky druhého typu. Plíce. Pravidelným během se zlepšuje efektivita dýchání a správné dýchání vede ke snížení únavy při běžné činnosti, ale i při řešení dušnosti a jiných plícních problémů. Podívej se na rychlé, krátké video, jak správně dýchat při běhu tady nahoře. Tělesná hmotnost. Tady to není žádná novinka, ale musím to říct. Pravidelný běh spaluje kalorie a pomáhá nám tak udržovat optimální hmotnost. Sexuální aktivity. Je to tak, běh rozhodně přispívá lepší sexualitě. U mužů pomáhá řešit problém erekce a u žen vede k lepšímu vzrušení a celkové sexuální pohodě. Kosti a klouby. Tady se zastavíme. Je totiž velkým mýtem, že běhání škodí kloubům. Je to přesně obráceně. Pravidelný pohyb kloubům rozhodně prospívá. Díky němu se zlepšuje flexibilita a elasticita kloubního pouzdra. Zpevňují se okolní svaly, vazy a kloubě. Stabilnější a odolnější. Radost, nálada, pohoda, štěstí. Když běžíš, tak uvolňuješ endorfiny, hormon štěstí. Proto říkám, běháme pro radost. Úzkosti a deprese. Vedle zmíněných endorfinů dostaneš při běhu i dávku serotoninu a dopaminu, tedy látek, které fungují proti špatné náladě, úzkosti a stresu. Spánek. Tady platí, běž běhat a budeš spát jako mimino. Pravidelné běhání ti pomůže rychleji usínat a podpoří REM spánek. Energie. Ano, po doběhu se člověk cítí doslova úžasně. Pravidelný 30-minutový běh denně ti vedle dávky endorfinů dodá doslova trvalou energii po celý daný den. Zvládneš toho více a budeš zdravější a šťastnější. Tak co, potvrdíš řečené nebo máš výhrady? Napiš dolů tady pod video, co přináší tobě běhání. Budu také rád, když toto video pošleš přátelům, kteří stále váhají s tím, jestli by třeba nezačali běhat. Přitom je to tak jednoduché. Prostě běž!